Takže čau lidi a vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude opening těchto sluchátek. Takže asi jdeme rovnou na to. Tak, takže máme tady. Padají nějak takhle. Tak já bych je... Dívejte se na to. Je takhle nějak to vypadá vnitř. Ale jsou to prostě klasické JBL. Jsou to JBL Quantum 100. Takže tak teďka by měl teda být lepší zvuk teda v těch videích. Jak jsem říkal, že si je budu kupovat. Jo, tady je prostě vevnitř napsané right. Left. Jo, jsou jakože, počkejte, zkusím. Jsou dost pohodlné. A ještě si k ním stavíme mikrofon, ten máme tady. Já nevím, to mají návod. Tak já nějak musím, jo, tady si to připojuji. Asi si to chápu dobře. Můžu všechno, jo, jinak tady to se dá prej sundat, jo, takže takhle to vypadá bez toho, takhle vypadá to samotné a společně vypadá prostě nějak takhle. Dám vám odkaz do popisku na ty sluchátka. A jdeme teda najít, jak se to tam připojuje, protože jo, tady si ještě jinak můžu stišit a zvýšit hlasitost. Tady je nějaké tlačítko. Jo, to s tím číslovým mikrofonem, ok. Bude, tak já to jdu najít a pak se vám ozvu. Tak já už jsem na to teda přišel, vypadá to nějak takhle, prostě tam jsou dané ty sluchátka. A nevím, na čem bych vám to mohl ukázat, jak to vypadá. Takže prostě takové sluchátka, tady jsou teda tlačítka na ovládání. Tady je plus, tady je minus, tady si můžu vypnout teda ten mikrofon. Tady to je teda pravé, tady to je teda levé. Si ještě zkusím. Ok, jsou dost dobré, jsou hodně pohodlné. A ten mikrofon je taky dost takový, jakože je dost tak, prostě je pohodlný, příjemný. A jo, já si myslím, že to by pro dnešní video stačilo, nevím, co bych vám o nich ještě řekl. Do popisku vám dám prostě jejich celé jméno nebo odkaz, ještě uvidím. A jo. Tak já se s váma loučím a uvidíme se u příštího videa. Čau. Takže čau a ještě jsem vám ve videu zapomněl říct, že potom na konci bude zkouška sluchátek, takže takhle nějak zní ty sluchátka. Určitě mi můžete napsat do komentářů, co si o nich myslíte. A jo, čus.